Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Hejkalové, čarodejnice a další strašidelné bytosti si dali strast na vrhavickém fotbalovém hřišti. Proběhlo tam odpoledne plné her, soutěží a zábavy. Ve víceúčelovém sportovním areálu strašilo. Na začátek byla ale nachystána 3 kulturní vystoupení, aby se všichni účastníci stihli rozkoukat a nabrat kuráž, než se pustí do záludných úkolů. Je také už tradicí, že nás přijdou na začátek potěšit děvčata z taneční skupiny Modern, kterou vede Nina Fajtová, která tady ale dneska bohužel nemůže být, protože je na soutěži ve Strakonicích s mažoretkami. My jim aspoň na dálku budeme držet palce a užijeme si vystoupení děvčat i bez jejich vedoucí. Je pro nás už tradicí, že se scházíme první červnovou neděli na vrhavečském hřišti v rámci Dne dětí, kdy připravujeme zábavná odpoledne. Letos jsme se sešli již po 7. a po 4. nám dokonce zatančila děvčata z Modernu. Máme letos 9 stanovišť, motivovaná strašidlami. Takže můžeme navštívit Bílé paní, Peklo, Bludičky, Čarodejnice, Lesní skřítky, Hejkaly, Vodníky a Duchy. U duchů na závěr děti, pokud splní všechny úkoly, dostanou sladkou odměnu. Jednotlivé strašidelné zastávky byly rozprostřeny po celém hřišti. Ještě bych chtěla jménem všech organizátorů a hlavně jménem paní Jany Reitmarové, která vlastně celé toto připravuje, poděkovat všem, kteří se na tom podílejí, a nejen těm, co jsou na stanovištích na hřišti, ale i těm, co jsou u občerstvení, protože nebýt jich, tak se celá ta akce uskutečnit nemůže. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.